Servus a vítejte. Život už je zkrátka takovej. Pokud si začnete něco s politikama, nebo se začnete dokonce do politiky srát, ty skurvený zmrdi vás vtáhnou do té svý špinavý hry. Takže bohužel nemám na výběr a tu špinavou hru musím hrát taky. Ale já jsem trpělivý. Teda já zrovna ne, jo, ale Geralt je trpělivý. A přijde čas, kdy bude řada právě na Geraltovi. A ten zatracený starosta mi to splatí i s úrokama. Ale teď se musíme jít podívat, co se vlastně stalo v místě přepadení. Sám jsem na to zvědavej a jestli tam někdo zase vlítne. Moment, já mám ještě puštíka. Super, to se hodí. To teda doufám, že se bude hodit. Škoda, že tady nemám možnost z dvojky nebo z trojky pohladit medailonek a zjistit, co je a... Co? A do... Kámo? Zaklínače, nevystrašíš duchu. Ty bláho. Tohle je zvláštní. No nic. You think you can scare me? Myslíš, že mě vystrašíš? Bez šance? Žádná šance na vystrašení? Ne, ani ten nejmenší. Sakra! Ale už to stačí. Co se tady, kdo jsi? A co tady děláš? A co se tady stalo? Kdo jsi? I'm Depper. My mother liked that name. Moje matka měla tohle jméno ráda. Aha. Did you always want to be a ghost? Vždycky jsi chtěl být duchem? Nebo to byla nehoda? Geralt, ty... OK. Velmi vtipné. My story je složitější. Můj příběh je složitější, bych to přeložil. Překvap mě. Nebo překvapil jsi mě. A je fuk. Do you want to hear my story? Chceš slyšet můj příběh? Jasně, vole. Příběhy mám rád. I was the only soldier. Byl jsem jenom voják, který zemřel v Meditu ve válce. Was not a single skirmish here. To there was... No, prostě zemřel ve válce. Jak to? My unit, moje jednotka, getter, táhla, ne, to je asi blbost. All the preacher peasant woman in an old barn, suddenly we were called by command. Jo, takhle, něco prostě nejkrásnější ženy getter, jako asi nějakým způsobem zajala nejhezčí vesnické ženy. Do starého barn, nějaký místo. Bohužel jsme se řídili rozkazem. Kluci odešli, guarding, jako postarat se o loot, o to, co tam je. So that I wouldn't escape, nemohl jsem utéct. I was enjoying, užíval jsem si dělat nic. Jo, to já si užívám taky. Vždycky, když dělám nic, tak si to užívám. Ale underestimated the woman. Podcenil jsem. Asi podcenil jsem tu ženskou. They broke a few boards. Překročili pár hranic. Get out the barn.
dostali se z toho místa a stabbed me, stabbed me to the dead. A utloukli mě k smrti čímkoliv s tím, co prostě našli kolem. Moje jednotka se vrátila zpátky. Call turned out to be a false alarm. Počkat. No nic, prostě dostali rozkaz a to byl falešný nebo falešný poplach. When they saw, když viděli, co se stalo, they gathered, zajali ty ženy znovu a zapálili. They made sure not a single woman escaped. Ujistili se, aby žádná žena neutekla a dokončili burned ones a dokončili prostě co začali nebo co zapálili. Then they attacked, potom zaútočili na vesnici a spálili nebo srovnali ji se zemí, asi něco takového. I saw it, viděl jsem to z vrchu jako duch. Whose side were you on? Na čí straně jsi byl? Nevíš? Nilfgaardská strana. Zajímavý příběh. Já jsem ti to říkal. Co tady děláš? I'm mooring my fellow countrymen. Mooring. Něco mý kámoše. Kdo? I learned, naučil jsem se, že Nilfgaardská karavana would be crossing the bridge, by měla překročit most, tak jsem se rozhodl alespoň mít jako look at my compatriots, být očima prostě pro ty svoje vojáky, nebo tohleto, to nějak, rozhodl jsem se, nedává smysl, to je fuk. Nemůžu opustit Medit. Viděl jsem vraždění, začátek vraždění a rozhodl jsem se zůstat tady pro na chvíli a mourn them, jako já nevím, jestli mourn jako pohřbit nebo oplakat, nevím, to je fuk, prostě se tady rozhodl zůstat. It wasn't a Nilfgaard caravan. To nebyla Nilfgaardská karavana. Ano, smutný pohled, skutku. When you see someone, your fellow countryman. Joha, nemohl s nic udělat. Mhm, chápu. Takhle. Když jsi viděl, jak vraždí tvoje kámoše. No, ale myslím, že všichni z nich musí put their affairs in order before they died because I didn't make any new friends. Ale myslím si, že všichni musí, tyhle to tady nevím, in order, do rozkaz, než zemřou, protože já jsem si neměl žádné přátelé. Jsem si jistý, že tady jsou i jiný duchové. Ano, to je pravda, ale s nimi se nudím. Jdi do prdele, já ti kámoše schánět nebudu, vole. They tell the same old stories all the time. Pořád mluví dokola ty samý příběhy. I have nothing, nemám nic, co bych si s nima řekl. What are you going to do now? Co budeš dělat teďko? Nevím. Budu lítat kolem a vrátím se domů. I don't want to keep you any longer. Nezdržím tě tady. Čau. Hej, počkej, kámo. Ještě něco se musím zeptat, než teda poletíš domů. Co se tady stalo? Nevím. I slept. Spal jsem. Nespomínám si, nebo můžu vzpomenout it with the help. To si děláš prdel, vole. Spal jsem, ale můžu si vzpomenout bit of ectoplasm vodka. Ectoplasmatická vodka.
Kde mám do prdele, ty vole, vzít takovouhle vodku, vole? Some ways. Okay, a few hours of work if you need the information. I have no idea. That's great. What idea? Jo, jasný, potřebuji informace, takže mám nápad. I will cut, dělám kousek elektroplazmy out of you. Jo, udělám z tebe elektroplazmu a destiluju. You know what? Hej, tak to je dobrý. Udělám z tebe ektoplazmu. Víš co, změnil jsem názor, už vlastně nejsem žíznivý. Some guy, někdo, kdo se jmenoval Louis, přepadl karavanu. You can see, můžeš vidět, co tady, jak dopadlo to přepadení. Tady všude kolem. Můžeš mi říct něco víc? Nevím nic víc. S Bohem. Aha. Super. Díky. Tady, ty vole, jako... Dobrý, no. No nic. Bohužel. Nemáme jinou možnost, než prostě jít vlastně po tady tom příběhu. Nebo v tady té misi, protože tu kyselinu nevím, kde se ženu. A i když... Moment! Bílý ocet, to nebude ono. Ty vole, jsou ty kurva piči. No nic, mrdat, vole. Takže, jdeme teda zpátky za majorem. Doufám, že mi dá nějakou informaci, že už ten úkol bude hotovej. Vezmeme tohle, tak teda nevím, k čemu. Vlaštovičník. Jo, tak to se bude hodit, to se vždycky hodí. Tak, zajdeme sem. Řekneme to teda majorovi, co se tady stalo. A pak se uvidí, co nám řekne, jestli teda někde se objeví ta Ida nebo ne. Protože já jako asi nic jiného, ty vole, teďko dělat nemůžu. Jako lítat tady po všech možných místech, kde bych... To ne, to taky ne. Ty asi ne... Jo, tady je, jasný. Po všech možných... Dobrý, to bys... Kurva, doufám teda, že nejseš zrovna na obědě. No tak, hej ty kred... To si děláš prdel, vole. Moment, I must go... In. Aha, musím do tý. Should I tell the... Moment. Takže, the mayor is at the village council meeting at the inn. I must go there. Takže musím jít do tý hospody. Ale, měl bych říct majorovi pravdu. I turned... Vyřešil. Jakým způsobem zjistil jsem? Robbed. Jo, počkat, vole! Moment. Tady jsem nějak, ty vole... Tady jsem ztracený. The gold mine. Moment. Počkat. I turned out that Murieta robbed the caravan. Ida won't be happy to hear that. Liberty, quite the opposite. Should I tell him the truth? Ty kráso! Ale ty tam nebyl? Nebo byl? Ty vás jsem úplně zblblej. Teď ale fakt to... Počkat. Tamhle nahoru, že jo? Je ta hospůdka. Nebo ne? Pletu se, že jo? Je to špatně. Ne, není to špatně. Tak správně. Super. Takže do hospody a teď teda jako co mu říct, ale.
Louis? Počkat, Louis. Moment. Deník, postavy, Adam. Jo, Adam Louis, jo. Aha. Aha. Takže tenhle ten přepadl tu karavanu. Ty vole, co já mu řeknu? Kde najdu Idu hlavně, do prdele, kurva? Seš tady někde? Nejseš, vole, jsi úplně někde zase se... Tak, otevři tu bránu a jdeme. Ty vole, co já mu řeknu, ale... On je sice prokletej, ale je s tou kletbou spokojený. Možná, že... Tuhle tu kletbu využívá proto, aby mohl přepadávat a být šéfem banditů. Ty vole, tady se to začíná kurva zamotávat. Super, máme teda uloženo, což je dobrý znamení. Tak kamaráde, kde seš? Já bych si rád tady třeba... Ne, nic, dobrý. Tak, a co tady teda? Innkeeper, Knight, Antonio, Ida! Hej ty! Proč se schováváš tady? A kdo seš ty? Slabý běc. Moment. Ty vole. OK, couldn't, nemůžu, Major call upon some ultimate blood instead of me. In... So, takže. Máme to uložený. Hele, já musím mluvit s tebou, holka, nejdřív. Zaklínači? As far as, tak daleko mu je ta šel. Ano? Co víš? On je zodpovědný za... Aha, tak tady jsem si měl vybrat, jestli první promluvím s Idou nebo s Majorem. Nebo se starostou. OK, takže, on je zodpovědný za přepadení karavany. Sakra! Změnil se, hodně. I'm afraid I will change too. Bojím se, že se změním taky. Tomu nerozumím. Řekl jsi, že ta kletba nemá nic společného s likantropií. Takže charakter shouldn't change. Takže charakter kletby se nemůže změnit. Nejsem si jistá. Myslím, že Adam by neměl, nebyl, nebo Adam wouldn't have done, nebude takový, jaký býval dřív. Ale co to má s tím společného? Teda s tebou společného. Geralte, you have seen me through. I lied to you. Aha, super, díky, že mi to říkáš až teďkonc, ty vole. Geralte, neviděl jsi všechno? Lhala jsem ti. What? Co jsi mi neřekla? Adam Turns jako otočil, se změnil ve vlka během dne. Já jsem se změnila v ptáčka o půlnoci. Ty kráso. Vy oba jste prokletí. Co je, to je nezvyklá řeč, nebo nezvyklá spell. Jo, nezvyklé kouzlo. Ne speech, ale spell. Jednom místě. Sejmutí kletby will be far more difficult. Sejmout kletbu bude mnohem složitější, než jsem si myslel. Ale bude to možné? We don't even know where to begin with this. Zatím nevíme,
kde s tím začít. Já nemám ponětí. Děkuju, a já ho mám mít, ty vole. Maybe, možná odpověď přijde časem. Geralte? Ano? Zapomněla jsem se tě zeptat předtím. What brings you here? Co tě přivádí do vesnice? Záleží na tom. Hledám osobu. Pokračuj, možná ti pomůžu. Have you heard, slyšela jsi někdy o čarodějce Yennefer? The most recent trace leads her. The most, prostě měla by být tady. Oh, I know, vím jenom pár legend. Promiň, mrzí mě to, zaklínači. Pity. Nic se neděje. I can ask a question here. Můžu se zeptat tam nebo tam, ale pochybuju, že lidi budou něco vědět. I would be, byl bych ti vděčný. A ještě jedna věc. Ano? As soon as you find, hned jak najdeš něco o Adamovi, přijď rovnou za mnou. Jsem, I'm afraid for him so much. Bojím se, jo, for him, I am afraid for him, for, bojím se, tak strašně se o něj bojím. I will keep, budu na to myslet, s Bohem. Tak, I have to be patient on this matter. Musím být opatrnej, ale I have to be patient. And answer should come with time. Odpověď by měla přijít časem. Možná, že ten čas jednou dojde. Tak, musím si promluvit teda s majorem. A jo. Ginac asi, no, nevím, to je fuk. Kašlu na to. Takže, majore, starosto. Co tě sem přivádí, Geralte? I know. Who was responsible for robbing? Počkat. As for the mine. Nejdřív něco takového. Did you kill the monsters? Jo, mine, ty vole, já jsem zase nespojil do prd. Ano, zabil. A dej mi prachy, ty parchante. Ano, zabil. Jak jsem řekl. Excellent. That the investor is coming soon. Investor přijde brzy. In a few days time you will let get your reward. V několika dnech přijde čas na tvou odměnu. I'm taking. Beru tě za slovo. Hej, počkej, kreténe. Ty vám nevím, jestli mu to mám říct nebo ne, do prdele, kurva. No nic. OK, jdem na to. Vím, kdo je zodpovědný za to přepadení. Ha! Jsi rychlej, Geralte. Protože chci svoje prachy, vole. V čase we have gathered here discussed. Musíme tady něco probrat. Ale přejdi rovnou k věci. Kdo to byl? Ty vole, já nevím, jestli... Kurva, mám mu to říct nebo ne, ty vole, do píči. Počkat, I'm Murieta gang, Murietův gang. Řekne mu to rovnou. Hele, nezaplatil jsi mi, takže tě budu držet, vole, zkrátka, ty sráči. Jsem si skoro jistý, že it wasn't anyone local, že to nebyl nikdo místní. The stopy vedou bloodletting between smugglers. Stopy vedou k jiný bandě, no nic. Hele, jsem si skoro jistý. Skoro. Jo, takže můžu se plíst, ale neřeknu ti, kdo to byl. Ještě ne. Tady hlavně nás poslouchá Ida, takže ta by se nasrala, mohla by mě kopnout do koulí a to bolí. To nechceš. If they are not from here,
Pokud to není nikdo odsuď, odkud jsou? They wanted to cover. Hledali, nebo takhle, chtěli zakrýt své stopy, ale hrozně spěchali. Našel jsem little bit trošičku fistechu a imprints, otisky, myslím, prints, ne, fuk, otisky z nás, weapons in few chests, v několika hrudnících, chest. Jo, asi jo, takže stopy, takže asi šípy, šípy v hrudníku. Life is hard, život je těžký, sakra. We won't get them now, teď je nedostanem. We will have to lie and wait, musíme ležet, nebo lie, teď nevím jestli, počkat, until they surface again, jo, musíme čekat, než udeří znovu. Trpělivost je virtu, to je fun, prostě trpělivost. Skutku. So, takže rozumíš, rozumíš, že dokud je nechytneme, ty skur... To prdel, ty jsi zasranej. OK, takže dokud tě nechytnem, tak ti nezaplatím. Možná ne pro vyšetřování, nebo možná ne za vyšetřování, ale zaplať mi za práci v dole. Oh, žádný, nepotřebuješ nic takového. For your, pro tvou informaci, zaklínači, I have to wait. Musím počkat na příjezd investora, abych ti zaplatil. To nebylo v dohodě. Na tom jsme se kurva nedohodli. To kurva jsem se přidal já, jo, protože tak jako už bych byl fakt nasraný. Dohoda? Nepamatuju si žádnou dohodu. Hej, asi ti dám na držku, ty zasraný zmrde. Beautiful. Just damn beautiful. Nádhera. Prostě kurva nádhera. To je zasranej musím počkat na investora. Chceš rozdělit talenty. Super, máme další talenty. A co teď, ale ty vole. Takže musím počkat na investora. Musím být trpělivý. A musím, ty vole, asi. Tak, co mi řekneš ty, kámo? Why did you want to ask about? Who you are, what brings you here? Co tě sem přivádí? I'm assistant, jsem assistant important investora. The man has big plans. Jasný, má velké plány. How did you, jak jsi ho potkal? Je to důležité, je to jednoduchý. Ten muž vlastní několik dolů v mé zemi, v Koviru. When I found, když jsem našel, that he was planning to go to south, na jich, když jsem zjistil, že se chystá na jich, rozhodl jsem se k němu přidat. Pokud sleduješ muže biznesu, může pro tebe mít nějakou výhodu. Může to pro tebe mít nějakou výhodu. Nepracuješ zadarmo, že ne? No, skoro zadarmo. Cože? Tak to nevím, jestli jsem nepřehlídl něco. Dělám zápisky, připravuji plány pro investování a starám se o bookkeeping. No, prdele. O něco dalšího. Nic zvláštního. For such... O, prostě za peníze. What sum? Jakou sumu? Promiň, to je tajemství. I cannot tell... I can, můžu to říct jenom, můžu ti říct jenom, že decent sum, decent nevím, co je, jestli malá, skromná, netuším. What do you need so much money for? For my invention, pro moje invence, samozřejmě. Jo, chápu. Ale víš co, už tě nebudu dál otravovat. Já tady zkusím teda, ale to jsem nechtěl, vole, s tebou mluvit, vole. Moment, musíš být skvělý swordsman, mečíř. Oh, he wants to try me. Take a look at this man. Chce mě zkoušet. Podívejte se na něj. Ale kdo je to? Ten muž z Rivie.
Nemám čas na takovýhle triviality krávoviny. I won't be a trivial. Nebude to triviální challenge, Riviane. I will remain. Zůstanu potichu. Dobře. OK, ale já jsem chtěl mluvit s tímhletím innkeeperem. Hej ty krt! To prdele kurva, já jsem si chtěl pokecat s... Abys mi dal ty vole nocleh, ty krt! Ty vole, jak já tady budu zase čekat, jak... Ačkat, tady teda nic. Co s tou idou? Já jsem asi v prdeli, vole. Ty kráso, co mám teďko dělat? Takže, máme uloženo. A... I should talk... Jasný. Jasný, přesně jak jsem předpokládal, nebo nepředpokládal, ale... vyvrbilo se to tak, že prostě jdeme zpátky do toho skurvenýho dolu, který mě možná zase kurva do prdele bude stát život. Jo, perfektní, perfektní, jedním slovem, kurva, paráda. OK, to byly dvě slova, ale jedním slovem, paráda. Dvěma slovama, kurva, paráda, do prdele. Takže musím, jasný, tak, musím si promluvit s tím Adamem Murietou. Takhle, kámo, co mi řekneš, ty vole, jsem na to zvědavej, ty vole, co tohle to bude. Počkat, koliká to máme? Teďko třetí nebo čtvrtou z tohohle toho dobrodružství. Teď jenom počítám čas, jaký jsem tady strávil, jestli to bude teda fakt 10 hodin, anebo jestli... No nic, hele, jdeme, musíme to nějak... Počkat, tady někde bylo... Tady někde byla... Jo, jasný, jdeme rovně, pokud se tady objeví nějaký polednice, nebo nějaký jiný zrůdy, tak se asi na to vyseru a prostě poběžím tak rychle, až se mi bude prášit za patama. A je. No videa. Jo, tak uvidíme, jak to teda... Co teda se stane. Co se stane teda... S tím vlkem. Kurva, ty vole, teď jsem zase... Ne, to není to, co chci. To taky není to, co chci. Kurva, já jdu ale nějakým způsobem špatně určitě. Já jdu určitě špatně. Do psí díry, já jsem zase zabloudil. Ne zabloudil, ale dostal jsem se do průseru. Ty vedy, to je úplně na druhou stranu, kurva! Hej, ty tady ty kopce... Co to? Hej, moment, chlapi, kurva, kdo jste? Co tady děláte? Majku? Dorval? Tyve, co tady děláte, ty vole? Vítej v... Of Wandering Bards. Jo, ve společnosti bardů, který za to stojí. Co pohledávají bardi na takovémhle místě? Počkat! Jo, moment, nejdřív nějakým způsobem si ho zeptat, jak to vypadá, jak se máš, jak se daří. Prostě říct nějakým způsobem jako kamarádský řeči a potom budu potřebovat pomoc. Takže, co tady děláš? They call us, nazývají nás bardi. We didn't plan, neplánovali jsme tady být tak dlouho, ale smutná nehoda nás tady přinutila zůstat. Maybe start... Možná začnu... Ty vole, mě to nezajímá, ale do prdele. Jo, jasně. Takže, byli jsme na jihu někde, blablabla. Didn't, neměli jsme kde spát, tak nás tady pár pezantů nebo pár vesničanů ubytovalo, nebo make us warmer, jako zahřálo. A tak jsme se utábořili, bla bla bla. Company suddenly felt the need to pee.
Počkat, blot. Jo, takhle, počkat. Here. Blot. Náš třetí člen. Bohužel potřeboval na záchod. Shell into some bushes. Shell perhaps, bohužel, pravděpodobně moc daleko. Maybe he felt... felt of something. Felt ashamed. Možná se za něco styděl. Nepřerušuj. A co se stalo potom? Slyšeli jsme strašlivý křik a viděli jsme tu věc snatching him, jako ta, jak ho táhla asi do tmy v polích. I doubt that the monster wanted the chat with blood by the fire. Pochybuju, že by si to monstrum chtělo povídat s blotem u ohně. What? Co to bylo za věc? Zkus to detailně popsat. Byla tma, ale monstrum vypadalo jako člověk. It has hands. It had. Mělo to hands. Ruce a nohy. Dobrý, pardon, tady jsem teď jenom nějak se zamyslel, ale jsem splynulo v jedno. Takže it had, mělo to ruce a nohy. Jo, ty vole, to mi pomůže, kurva, super, ty vole, mělo to ruce a nohy, ty vole, přesně naprosto vím, o co se jednalo. Chceš po mně, abych blota našel, že jo? Nejenom. This would be good if he... tohle by bylo dobrý... if he were alive, pokud by byl naživu. Ale he carried two things. Staral se... Ne, things which he never parted with. But... Počkat. He carried... Nosil... Jo, počkat. Nosil asi. Carried. V tomhle případě nosil. Nosil dvě věci, které, s kterými se ještě nikdy nerozloučil. If he is, you know, just bring back his things to us. Pokud bude, víš co, prostě přines ty věci. Jaké věci? His famous elven lute. Takže slavnou elfí loutnu a jeho manuscripts. Nevím, jestli zápisky asi. If you find him or his belongings, pokud ho najdeš, zaplatím ti nebo odměním se ti. What is left of my student money? Jasný, co mi zbylo ze studentských peněz. OK, chápu, že, nebo nevím, jestli to chodí jako ve světě zaklínače stejně, jako to chodí tady, ale studentský peníze, to toho moc nebude. No, ale tak jako jasně, že ho najdu. Dobrá, zjistili jsme, nebo našli jsme další úkol. Paráda. Tak, co ty, Majku? Do you want to listen? Chceš si poslechnout jako trénink bardů před koncertem největších hvězd na kontinentu? Někdy jindy. No problém. Tak, já mám tady... Počkat, ale já musím... Kurva, kudy se zase dostanu dolů do toho posraného dolu? Kudy se dostanu dolů do dolu? OK, tak já myslím, že už... Jo, už si na to vzpomínám. Kolem tohohle kopečku jsem šel, takže už vím přesně, kde jsem. Tak. jo, přesně to je ono. To je přesně ono. Tak, provluňuje si teda s tím vlčím přepadávačem karavan. Doufám teda, že tam nic už nezbylo. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že to tady jenom svítí. Tak, počkat. Jo, přesně tak. Já musím... Dobrý, tak tady chvilku půjdem po tmě. Takže nesmíte vydat ani hlásku. Dobrý, už jsme zase tady. Hej, vlku! Ty šmejde. Tak, teď mi pěkně řekneš všechnu pravdu, šmraďochu. Tak se znovu setkáváme. Jo, přesně tak.
Je to očividný. I know where you got these crates for. Vím, odkud se vzaly tyhle crates. These are necessary means. Teď se nějakým způsobem začínám crates. Možná ty to asi bude blbost, že jo, ty krystaly. Ale možná, že jo, these are necessary means. Ty jsou nějakým způsobem nezbytně means jako nutný, nevím. Means to what? Nutný k čemu? To change the world. Změnit svět. Put the world in motion. Je to očividný. Dát svět in motion. Jako do, já nevím, jestli do nějaký, do pořádku nebo něco takového. No, to asi bude ono. I sense a weakness in... the end. Počkat, tady zase další rozhodnutí. Děláte si kurva srandu, já nevím, na co odpovídám. Nebo ne, tak jako úplně. I sense, sense, smysl. Smýšlím, že slabost, nebo vidím slabost ve tvých metodách. A nebo, and konec justifies that means, the means. But the problem is I don't know the end. Problém je, že já vidím konec. Ale teď já nevím, co myslel tím means. And justifies, kurva do píči. Vidím slabost. No, určitě ne, ale nevidím konec. Takže asi tu druhou možnost. Něco takového, že ty means jsou nějaký, zvěstujou konec možná, ale problém je, že já konec nevidím. Takže asi takhle. I would like to tell you. Rád bych ti řekl tolik o tom všem, ale I can't express. Nemůžu se express. Asi vyjádřit se teď, nebo prostě nějakým způsobem se podřeknout, nebo prostě mluvit o tom. Zkus to. Někdy jindy. Even i v případě, že nebo pokud moji kolegové a já padneme a znovu se potkáme někde, kde se naše cesty skříží, we will say it was. Řekneme si, jestli to stálo za to. Ty kráso. Impressive. V skutku musím souhlasit, že jako mluvíš fakt dobře, ty vole. Too many people, our idea is just throwing stones. Pro mnoho lidí je náš nápad jenom házení kamení někam na zeď, nebo házení perel sviním, nebo něco takový, házení hrachu na stěnu. Nevím, takový nějaký přirovnání. It's not Minuteman, to není sviním, but I have had stones thrown at me. Ale hodil si kámen na mě. So you, takže si jako já. I was expelled, do píči, vole. Because I rejected exploitation. Ty vole, protože ty jsi jiný. Počkat, ty vole, ty řekneš na začátku věty, nebo na začátku svýho rozhovoru, že jsme stejný, a pak řekneš, že jsem jiný, vole. Moment. Takže jsi jako já. I was expelled, nějakým způsobem, že se... Expelled, ty vole, tady nevím, ty vole. Because rejected, oddělil. Exploitation, ty vole, taky nevím. A ty... Protože jsi jiný, nebo nevím, tady to fakt možná mi nedává smysl. Možná máš pravdu. Udělej pro mě něco. Běž a... Convince Barega. Přesvědčit asi, že jo? Convince, přesvědč Baregu. Village merchant. Merchant, asi zase nějakou z vesnice. To expand his cooperation, o rozšíření spolupráce s námi.
na nejvyšší limity, na nejvyšší možnou úroveň. It would be best if he joined us. Bylo by nejlepší, kdyby se k nám přidal. I would go myself, but you know, rád bych šel sám, ale víš, nevím, kámo, řekni mi to. Chápu, budu poslíček. This is a request, to je žádost. Mimo to, vyděláš si peníze. Chceš mě najmout? Ne najmout, bribe me. Podplatit? Nevím. To end this you a little. Trošku si na to kápnul. Nelíbí se mi to. Ani trochu. Znamená to, že s tebou nemůžu počítat? Myslím, že je to konec. Ale pamatuj. Whatever. Jakkoliv se rozhodneš, jakmile se rozhodneš, nebo co, pro cokoliv se rozhodneš udělat, you can't tell anyone else in the village. Nesmíš to říct nikomu ve vesnici, nikomu jinému ve vesnici. Náš muž in the village can't break his cover. Nemůže porušit nebo nemůže ukázat své krytí. Tomu rozumím. Sbohem. Tak, I should go back to the inn. Tyva, to si děláte prdel, tyva, to je tak zamotaný, teď se v tom ale začínám kurva ztrácet. Protože ne všechny, ne, jak říkám, prostě ne všechny slovíčka mi dávají smysl, nebo ne všechny věty mi dávají smysl. A bohužel, tím prostě se tam ztrácím, ale oni mají teda člověka ve vesnici, který nějakým způsobem s nima spolupracuje. A do prdele, kurva, zase ta posraná kamera. No nic. Tak, moment. Koukneme se teda do svého deníčku. Tak, první věc. Měl bych se podívat. Jo, po něm jasný. To bychom mohli, ale tak, ale nejdřív. Počkat, tohle nic, tohle možná, tak, zlatý důl. Amadeus deceived me, I could expect that, že bych měl expect, maybe, možná jsem naivní, ale stále věřím, že dostanu svou odměnu. I must, musím počkat na investor, jo, to je o tom mlýnu, tak, a tady. Měl bych jít zpátky do hospody. Počkat, I turned out that was an idealist. Zjistil jsem, že Murieta byl nějaký idealista nebo snílek, entirely devoted bohu, ne, tyhle teď nevím, jestli devote, do prdele, kurva, rozhodl, nevím, jestli rozhodl, to je blbost, ale svůj cíl, to free the people from the rule of tyrants. Jo, takhle, osvobodit lidi z pravidel tyrana, nebo tyranů. I should go back to inn to learn the outcome of the council meeting. Aha. OK. Takže moment, já se kouknu ještě teda v tomhletom... To prdele, tyhle, tady někde... Tady to nebude, ty vole, kdybych se měl kouknout, ty vole. Tady se koukneme do křoví. Hej, kámo. Tady by to mohlo být někde. Ne, to asi jako netuším, jestli. Ty vole, jestli tady vůbec má smysl hledat, protože... Počkat... To není dobrý. To není dobrý nápad. No, možná by... Možná by mohl být. Aha, ne, tak
Tam se nedostanu. Nevadí? Ty, já nevím, jestli ho jako vůbec můžu najít tady, nebo jestli to je úplně něco někde jinde. No, tak to zkouknem. Zkouknem ještě tady, jestli tady třeba někoho nenajdu, nebo něco nenajdu. Protože, jak víme, jestli bude, no, my víme, ale vypadá to, že nebude. Že tady nic není. Takže mám smůlu. Tady akorát, jo, neznám bylinu, super. Moment, já se tady kouknu ještě, ne, tady do deníku jsem se chtěl kouknout. Tak, tady. It's not a personal deal. Tak, I have to find, musím najít Blota. A companion, jasný. The bard say that he was kidnapped by a human like creatures and take in the direction of the hoods ve směru of the hoods in the fields. Kde jsou nějaký hoods? Počkat! To ne! A do píči. To ne! Už vím. To je tam, kde jsem... kam jsem nedošel. Hodinu 15. Už vím. Takže moment, to je tamhle. Do prdele, kurva drát. No nic. Asi tam budu muset zkusit vlítnout, ale to je zase přes tady tu posranou vole polednici. Ty kráso, tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. No nic, běž do prdele. Běž do prdele. Nech mě bejt. No nic, do prčic, tak tohle není dobrý. Jde za mnou, nebo nejde za mnou? Já doufám, že ne. Já doufám, že jsem jí utek. No tak, už je pryč, musí být pryč. Jo, tamhle je. Dobrý, tak. Jednu věc, co udělám, uložit. Tak, splníme teda tenhle, nebo zkusíme splnit tenhle ten úkol, protože, tyva, tohle není dobrý. Buddy, jo, to bude ono. Ale do prd, já jsem pičus, vole, kurva, to jsou děvky, ty vole, já jsem chtěl tohle do piči. Tak, jedem. Tak, jedem. Počkat, vezmem si stříbrnej a silnej. Tak, pojď. Ty vole, tohle není dobrý. Ty vole, kolik jí uberu? Do píči! No tak to ne. Do prdele, Geralte, vrať se zpátky. Jdi do hajzlu. Ty píčo. OK, zkusíme takhle. Znamení Igni. To nesklamalo, aspoň co se týče té potvory. Ty vole. Ou. Tak tohle asi nedám. To říkám, piči. Hej ty vole, jak je sejmu, kurva. Co platí na ty kytky? Vůbec nic, vole. No nic, tak tady asi ty vole to ukončíme. Nebo tady jsme to ukončili. Takhle, tak, počkat. Já si vezmu teda vlaštovku a jdeme na to. A jdeme na to, vy srač. Zasraný kundy, vole. Jo, tohle je, počkat, vole, tohle je ta echino, ne, to je nějaká... Ty vole, do píči, Geralte, kurva, píči! Ne, vole, mrdat, znova. Protože tohle není možný, ty vole, do píči, když chci kurva sekat do tý první, kurva, tak kurva do prdele budu sekat do tý první, vole. A ne, že se tam budu skákat jak plošuk, ty vole.
Protože prostě mi to nepustí ten skurvený kurzor do píči, vole. No nic, ale vypadá to, ne, vypadá to, už jsem v klidu, už jsem zase v klidu a já to zkusím teda takhle. Hačka, zkusíme to takhle, co? Jo, to by šlo. Akorát, že... Jo, to půjde, to půjde, ne, nepůjde, nepůjde! To prdele, napísaj Geralte. A vydrž, kámo, vydrž to, vydrž to. Hej, do piči, vždyť jsem si to... OK, ale tohle je ta archespora a to je ta druhá... To je ten echinops, vole. Takže já musím nejdřív... Já musím nejdřív ty echinopsy, což je dobrý nápad. Ne, prostě konec téhle epizody bude, až dodělám ten úkol s tím bardem, OK? Takže tyhle ty kundy, vole, prostě rozsekám na sračky, vole, mě to nezajímá. Tak, vem si meč, vem si silnej, jasný. A jedem. Dej si znamení a pojď. A pojď. Geralte, pojď na tuhletu. To je ono. No tak, musíš ji dostat. Musíš ji dostat, Geralte. Ale ne tuhle, ty vole, do píči. To je ono. Klikaj! To je ono. Neumírej, neumírej, Geralte. Ještě ne. Ještě není čas zemřít. Ještě není čas zemřít. Ještě není čas zemřít, OK? Tak, super. Já nemám nic jiného, ale. Takže dáme si pivíčko, co? Co ty na to? Jako ve standardním příběhu, kdy mi ten zasranej skurvy syn, ty vole, ožral na krupici a pak mi řekl, běž na echinopsy, mám na zahrádce problém s echinopsama, vole. Prostě a jednoduše zasranej zmrt. Který si myslí, dobrý, v klidu, tady zatím počkáme, protože já potřebuju trošku času. Jo, každý prostě má ten čas jiný na regeneraci a jedna už tam je v prdeli. Už tam leží a už nezvedne se. No nic. No, možná to budu já, kdo se nezvedne. Ale ne, neplivej tady. OK, tak to zkusíme. No nic, já chci ale tuhle tu zasranou kytku. No tak, Geralte. No, nedělej to, Geralte. Počkat, vypadni, to nemá cenu. Geralte, ty vole, myslel jsem, že ta vlaštovka bude fungovat líp. A ona nefunguje líp, ty vole. Prdele. Jenže já když... Ne, já prostě musím počkat. Tak, OK, takže život, kolik máme? 127 ze 400. Když teďko sedu a zase vyjedu, 104, ty vole, to je v prdeli. Počkat, ne, já se musím podívat. Tak, já se musím podívat, jestli teda jsou ještě živí, nebo jestli, jo, oni mají ale plný život, kundy, vole. Počkat, Igni. Tak, pojď. Tu prdele! No tak, to nebyl dobrý nápad. To nebyl dobrý nápad, Geralte, mazej, vypadni tam odsud, ty pičo, vypadni! Ty pičo, zasraná kytka skurvená. Dobrý, ale dostal jsem kurva druhou. Hej, tak, a teď bude třetí, vole, teď bude třetí. Teď to chce ale jenom čas. OK? Jak řekla Ida. Přijde to časem. Nebo mělo by to přijít časem. Tak. Vypadá to, že jsme na polovině života. Jenže já tam prostě musím vlítnout s plným životem a normálně rozsekat prdel takovým způsobem, že se ani nestihne prostě vyplivnout, vole, nic. Děvka zasraná. No nic, hele, máme 257 ze 400, za chvilku jsem na 300, to je jasný, ty vole, a tu stovečku si počkáme. No tak, dobrý, super, poslední stovečku. Tak, hele, ty kytko zasraná. A teď mě napadá. Kdybys, to už jsem řekl teda jednou, jo, ale kdybys byla zasrzená, to snad ne. Jo, dobrý, máme hodinu teda ještě, čas.
366, super, 378, to už jsem teda jednou řekl, ale hele, klidně bych si tě vzal k sobě domů, abys pak neměla, vole, takovýhle roupy, ty děvko. Tak pojď. No tak, ty zas... Já jsem čurák! Já jsem si to neuložil, do píči. Hej, a ta děvka mě si... To snad ne. Ty píču, vole. Hej, to je taková skurvená svině, ty píčo. No nic, ale vím jak na to. Teď už vím jak na to, takže jdeme, kámo. Takže jdeme. Píči, vole, tohle mi sere, vole. No nic, kdybych nebyl čurák, vole, tak bych mohl mít už... Mohl bych mít už dvě za sebou, vole. Kundy zajebaný. No nic. Nasrat. Nasrat. Uni píč. Jdi tam. Ty vole, Geralte, neser mě. Hej, jako co je, vole, do píči? Ty tam jako nepůjdeš? Do píči, kurva! Hej, to není... Hej, vole, já tady nemůžu prostě... Víš co? Na srst! Hej, ty vole, to není možný. A měl bych asi, ty vole, začít využívat, ty vole, vlaštovku. Ale hovno tohle. Do prd! OK, mrdat, vole. Ne, tohle se prostě posralo takovým způsobem, že to nešlo už udělat, ale to nebyla moje chyba. Jo, já jsem fakt se snažil na tu zadní kytku, ale prostě to nešlo. To fakt nešlo. Samozřejmě, OK, můžete argumentovat tím, že moje chyba je to, že jsem čurák a neuložil jsem si to, když jsem měl ty dvě zabitý kundy. Ty děvko, vole. No nic, jdem na ní. Ale ne na tuhle, do píči. Geralte, vole, neser mě, kurva. No tak, rozsekej jí. Ještě máš život, ještě máš dost života. Ještě máš dost života. No tak asi ne, vole. Píči, kurva. Hej, to je tak v prdeli tohleto, ty vole. Protože já nevím, vole, ale prostě když chci sekat, ty vole, jednu jedinou skurvenou kytku, ty vole, tak proč se tam sere ta druhá do píči, vole? Proč se tam sere ta druhá kunda, vole? Prdel! No nic, mrdat, vole. Vem si, vole, vlaštovku. Prdele, normálně se napí. Tady si dej, vole, kven. Že ono to vypadá, že já už jsem tak jaksi trošku v prdeli. Tak pojď, ale ne na tuhle tu. Do prdele, Geralte, vole. No tak. Ty vole, ta kunda prostě nechce zemřít, vole. Měl jsem kven na sobě. K čemu, vole, do píči? K čemu? To je prostě v prdeli tohleto, protože se tam pořád sere, vole. Kunda zamrdaná, ty vole, nemůže to být... To píču, vole, jsem nasranej, vole, to... Píču, vole! Mrdat, vole, pojď sem, vypij to. Neser se s nima. Prostě se s nima neser, vole, se skurvenýma kytkama, vole. To ti prostě neublíží, nějak, to je jenom kytička, vole. Jenom kytička, vole, prostě... Tak, zatím... Do píči! Dobrý, pojď, to zvládneš. Tuhle tu prostě sejmeš. I kdyby si nevím co, vole. Dalej! Sejmi tu kundu! Tak, teď. Končí, konec. Vem si kven a vypadni. A vypadni. Tak, tohle je moje taktika. OK, tohle bude prostě moje taktika. A já jdu teda na tu druhou, jenže... To bude to samý, ty vole, do píči, kurva. No nic. Já už si puštíka dát nemůžu, protože toxiny mám, ty vole, kolik způsobí toxinů, nevím, ale mám tam bílej med, takže případ... Počkat, vole, nejsem já kokot. Bílý med, kočka, olej proti upírům, proti insektoidům. Insektoidy, jsou insektoidy tyhle ty skurvený kytky. Kouknem se. Jsou imunní, počkat, efektům, blablabla. Muza, archespor, počkej, ale výskyt. Některé zločiny jsou tak odporné, že volají u lidí hrůzu.
a uráží dokonce i samotné bohy. Zlá vůle a zrůdnost činu mají moc kletby, která umožňuje život Archespory. Bestie s nenávistí útočí na nevinné bytosti. Mstíce se na nich, dokud spravedlnost neučiní jejich řádění zadost. Jsou imunní, blablabla. Na strach necítí bolest a není možné je otrávit, oslepit, povolit na zem ani u nich způsobit krvácení. Archespory, blablabla, došlo k výjimečně odpornému činu. OK, a Echinops. Zrůdné rostliny rostou na místech, kde došlo k hrozivému zločinu. Touží po pomstě na zločinci, ale napadají i nevinné nešťastníky, které zlý osud přivede do jejich blízkosti. Echinops. Jsou to insektoidy, insektoidy. Tyvo, nevím, jestli jsou to seru na to. Já si poradím s těma insektoidama, jestli to jsou insektoidy, tak si s nima poradím já. Takže, kámo. Hele, máme 301. Takže, Spartanů bylo jenom 300, já mám o jeden víc, takže v pohodě. Beru to tak. Dělej ty, děvko, vole, vystrč kebuli. No tak, Geralte, tohle musíš... Do píč! Hej, ty vole, Geralte, jdi do prdele, ty vole, tohle jsme si nedomluvili, kurva, do píči, takovouhle strategii, ty vole. No, naštěstí, jak seš na tom životně, ty děvko? Plnej život, tak to si naser, ty děvko zasraná. Tak. Teď už stejnou chybu neudělám. Tak, stejnou chybu neudělám, takže jsem připravený, ale do prdele, no nic. Já si tady stejně musím počkat, nebo ne musím počkat, ale počkám si, až se mi obnoví celý život. To bude za chvilku, protože máme vlaštovku, i když ta vlaštovka, ty vole, čekal jsem, že to bude... A ono je to... No, prostě hovno. Takže, počkáme. Jdeme teda blíž. Tak, počkáme si na plný život. Uložíme to. 395. Plno! Super! Uložit. Tak. Uložit. A jdeme na tu skurvenou zasranou mrtku. Tak, pojď. Takže, první věc... Tohle, tak a jdeme. Počkej, vem si meč, ty vole, budeš to ní sekat a práskat, vole, igny. Tak, šup. Ty vole, ona fakt ubere takový množství. Jdi do hejzlu. Evo no, za chvilku je mrtvá. Aspoň teda doufám. Jo, už, neumírej, Geralte. Ty umři, ty kytko zasraná, zrůdná, hnusná. Paráda. Já vím, ale já to udělám, protože mě se tady, já znám svůj život a vždycky, když se mi začne dařit, tak se to posere. Takže, počkat, co tady máme. Míza. To asi nebude to, co... Mám to tam už? Nemám. Počkat, tady druhou, jenže to tam nic nebudu mít, to jsou jenom ty archespory. Počkat, ale jestli to je... Ne, nevím, netuším a nebudu to vymýšlet. Ačka, do prčic! Hej, kde je ta třetí? No nic. Hej, jedno, vole, seru na to. Tak. Prstýnek. Kamínky. OK, runa. Super. Aha. Tak to asi nebude to, co hledám. Nebo to, co jsem hledal. No tady ještě jsou nějaký ostatky, no, tak to berem taky. To ale asi nebude, co jsem hledal, do prdele. Nebo spíš, co jsem měl najít. Ale tady úkoly. I should look for bolt near... The Hoods. Co to je Hoods, vole? Mě zajímalo do píči. Kde jsou nějaký Hoods, vole? Tady je Pater Village. Moment.
Ne, kouknu se mimo, až nebudu hrát, tak se kouknu, co to je huc. A možná mě to zavede na tu stopu. Ale tohle jsem teda... Tohle bylo taky dobrý. Počkat, puštík. Aha, už nemám. A hodinku. To se ještě může hodit, tu hodinku, takže já to uložím tamhle u těch... do prdele, kurva, jdi do hajzlu, jdi do hajzlu! Tamhle u těch zrůdných... Teda zrůdných. Zrůdných ne. Já to budu muset... Počkat, tamhle jsem nebyl, vole! No jasný! To by mohlo být to, co hledám. A nebo taky... Moment. Ne, tady to nevypadá, že by něco bylo. Počkat, tady je... OK, jdem se teda podívat, jestli tady... Tady jsou nějaký... Nejspíš... Jo, tady jako jestli... No, tak proč ne? Podíváme se. Květy dvouzubce. Tak, to nepotřebuju. Ale beru. Tak, a já se teda podívám ještě tady, jestli náhodou... Ne, ale... Tupr! Ty vole, jsem se malem posral, ty vole. Hej, kámo! To ne, tohle ne, to se neděje, to se právě neděje. Jdi do hajzlu! Hej, Bruxo! Počkej! Kurva, jak ti mám pomoct? Kámo, trpaslíku, hej! Co to kurva bylo? Hej, můžu jí vůbec jako zasáhnout? Nemůžu. Ale asi umřu. No, konečně. Jo, hovno, vole. Ale já když jí zasáhnu... Hej, tak to zkusíme takhle. Ne. Já jí neubírám vůbec nic, ty vole. Hej, do píči, co je, kurva? Moment, tohle to musím zjistit, co se stalo. Nebo co se tady děje, vole, protože tady fakt asi mám já úroveň 1 a ona má úroveň 3 miliony, vole, protože já jsem jí fakt neubral ani kurva piču, vole. Dobrý, vezmem to. Dobrý, takhle. No tak, vem si tady ostatky. Tady ostatky. A tady ostatky, super. A jdeme. Ty kráso. No nic, budem to muset dořešit příště. Ale takhle, vím teda, kde mám hledat ty toho Bolta. Akorát jako asi neporazím tu kundu, vole, která jako si hraje na Bruxu. A nevím, co se stalo, když jsem vlastně... Nebo takhle, proč jsem vůbec musel... Nebo proč jsem se musel dívat na to, jak ho zabije, vole, kunda. Tak, počkat. Já to uložím tady. A vážně, poslední pokus. Jo, poslední pokus. Nevím, co se tady děje, nevím, jak to mám skončit, nebo jak to mám udělat. Protože, hele, já jdu sem. Vyběhne za mnou Bolt. Jo, super. Jako... Bolt, ty vole, podle toho, jak to vypadá, tak by měl nejspíš... Kde seš, ty vole? Tamhle někde asi bude. No nic, jdeme znova sem, až si teda se tady něco nestane. Ne? Tak, kde seš, kamaráde? Bolte, vole! Hele, ty vole, máš před sebou... Ty vole, kam ho mám? Prda... Jo, tady... Co tady děláš? Jack? Captain?
Já myslím, že tohle necháme na příští epizodu, protože já bych si tady s těma rád pokecal, poklábosil, ale já hledám Bolta. Nebyl tady Bolt náhodou? Vypadá to, že ne? Tak jak se za mnou dostal? Tak půjdem zase zpátky. Nebo ne, zase tam, kde jsem ho teda viděl naposledy. Nebo kde jsem byl, když se za mnou přiřítil. Tak. Akorát jako nechápu. Kámo! Prdele, vole! Tyvo, tak to nevím, vole, kde se za mnou přiřítí. Hej, kámo, vole! Nebo seš už mrtvej? Tyvo, to není možný, kurva! Kde seš ty, mamlasy, vole? No nic. Já to tady ukončím, nebudu tady lítat jak píča, vole, čekat, až se za mnou uráčí vyběhnout. Akorát jako tam to bylo nějaký divný. Tam to bylo hodně divný, protože já jsem tu Bruxu, jednak jsem ji teda nemohl zabít, ale hlavně já jsem ji chtěl zabít ještě než toho Bolta zabila ona, že jo? Jenže to se mi nepodařilo. Nevím proč. Proč měla modrou pod sebou. Modrý kolečko pod sebou. Netuším. No nic, nechám to na příště. Uvidíme. Už mě tady nějak jako strašně unavuje. Dostal jsem teda dvě archespory. Ne, tři, dva. Jo, tamhle je! No vidím. Hej, kámo. Pomoc. Jo, jdu ti pomoct. Vypadni. Hej, děvko! Bolt is dead, I need to kill the Bruxa. Jo, super, do píči, a proč jsem jí nemohl? OK, tak. To zkusíme takhle. Dva. Hele, kámo, pomož mi. Ty vole, já jí fakt neuberu ani hovno. Do píči, kurva, teď klik. Hej, já si tu myš zničím, ty vole. A bude ještě v záruce, jenže na tohle to záruka neplatí. Jdi do píči, ty kundo! No tak. Cípni, ty děvko! Ty vole, to nejde prostě, vole. Geralte. To je ono. Mám tě. Cípni, ty děvko! Cípni! Zabila si Bolta přímo před mýma očima. Já jsem s tím nemohl nic udělat, protože ta hra je prostě tak skurveně naprogramovaná, vole. To piči. Hej, to je děvka, ty vole, zasraná, vole. Srdce. Jo, to si vezmu. Děvko, vole. No nic, hele, Richarde, díky. Ahoj. Jak jde služba? Služba je služba. It's not here. Není tady something monsters shows up. Co s nimi, co děláš potom? Then I hew. Herbert. Jo, takhle, mlátím a monstrum odejde navždy. Není špatný. You go with them alone. Vypořádáš se s nima sám. Slyšel jsi někdy o mě? Jsem Richard of Medit. The best. Nejlepší v okolí. And the service ve službách práva, samozřejmě. Nobody will stand mezi mnou a monstrem tax collection called the bandit. I'm sorry, ale neslyšel jsem o tobě. And you are Geralt, zaklínač. Nikdy jsem neslyšel o tobě. So, if anyone or anything attacks you in the field, you know... Now, who the go to look for help? Jo, koho hledat pro pomoc. Díky, kámo. Tak, vezmem tohle.
No tak, jo, jasný. Ale tak, nějakým způsobem záhadným se nám podařilo teda zabít tu skurvenou Bruxu. Bohužel nepodařilo se nám ji zabít, prostě nešlo to. Nešlo to zabít, viděli jste to sami, nešlo to zabít, já jsem měl teda co dělat s tou kundou sám. I po tom, co to šlo, co do ní šlo mlátit, ale tak, příští epizodu, já to tady ukončím, nechám to bejt, nechám to na příště. Příští epizodu teda ještě vlítneme sem do tohohle toho domečku, pokecáme si s Jackem a s kapitánem a pak půjdeme vrátit teda to, co jsme našli u Bolta. Tak, já to tady uložím, protože mým dobrým zvykem je zapomenout, že jsem vůbec něco měl uložit. A proto teda to uložím takhle. Takže, doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, uděláme radost, palec nahoru, odběr, komentář. Ale největší radost mi dělá to, že mě sledujete. Takže, díky moc, mějte se a u další epizody servus.